Na severu Prahy se nachází Mirovický potok, který se pak vlévá do Třebralického potoka, který se vlévá do Mratinského potoka, který teče kolem Mratinského rybníka a potom se vlévá do Mlýnského potoka, který se vlévá do Labe, které ústí nad Labem opouští Česko a pak ústí do Baltského moře. Z toho vám jistě došlo, že se nacházíme na nejsevernější pražské městskou linkou obsluhované zastávce k teplárně. Kolem nás se táhne silnice Schillerova, která spojuje pražskou čtvrť Třeboradice s nejsevernějším místem Prahy a obcí Hovorčovice. A po této velké silnici můžeme přes Třeboradice dojet do centra Čakovic. Naše zastávka je v ulici Zatratí, což je shodou okolností také název sousední zastávky. To přímo odpovídá vlakové trati, která vede tady vedle nás z Čakovic a Vysočan do Neratovic a Všetat. Název zastávky k teplárně odkazuje kromě malé uličky v Třeboradicích také na velkou teplárnu Třeboradice s velkým komínem, která je tady a přihřívá teplo přivedené z Mělnické elektrárny. Ulicí Zatratí se pak dostaneme podél tratě až k nádraží Čakovice a obchodnímu centru Čakovice. Kromě výluky v létě 2013, kdy linka 110 končila dokonce tedy na ty křižovatce, sem jezdí linka z Třeboradic a končí u teplárny Třeboradice. Obslužnost zastávky byla od otevření metrace na Letňany několikrát měněna. Vystřelili jsou to linky 166, 151, 269 a dnešní 110, ale vždycky zůstalo to, že tu jezdilo hrozně málo spojů. Je to 9 spojů denně v pracovní dny a 2 v sobotu a neděli v jednom směru. Často jsou spoje prázdné a když už tu někdo jede, tak rozhodně nevystoupí na zastávce k teplárně. Zastávka nemá ani přechod, ten se tu objevil jenom při zmíněné výluce 2013 a jsou tu ještě vidět oranžové zbytky. Ku podivu jsou ale nástupiště dost pořádná, záliv je normálně velký a sloupek dost moderní. O něco zajímavější je přilehlá křižovatka, ta je v rozložení klasického trojúhelníku, ale vnitřek je celý zaasfaltovaný a navíc je na jedné straně záliv jakoby pro autobusovou zastávku. Záliv je i na druhé straně silnice, ten tentokrát vybočuje do pole a tak můžeme předpokládat, že tu kdysi taky byla autobusová zastávka. Ještě je tu železniční přejezd, jinak je to místo skutečně prázdné a ta prázdnota je to jediné zajímavé. Já si nestěžuju.